Zdurce všetci, zdraví vás ráno z Ostravy u dalšího videa z Minecraftu a opět u videa ze serveru survivalgames.cz. V prvním díle jsme se podívali na hru, která se jmenovala Hide and Seek. V druhém dílu jsme se podívali na hru, která se jmenovala Skywars a dneska se podíváme na hru, která se jmenuje Hunger Games. Přesně tak. Tato hra je celkem jednoduchá. Spočívá v tom, že jste na ostrově, tam prostě se spawnete prostě na nějaké ploše, tam se můžete craftit cokoliv a zabijete se s ostatními. To je prostě celá tato hra. A v dalším díle bych se rád podíval na hru, která se jmenuje ale oni tady tomu říkají oni tomu říkají Nexus. A teď můžeme do arény, takže rychle tam. Doufám, že mě to vezme. Vezme mě to, nevezme mě to. Co? Asi ní. No, ano, jsme tam. Super, takže jsme tady. Zatím se tady můžeme podívat na mapu, jak to tady vypadá, protože za 190 sekund budeme hrát. A jak jsem říkal, v dalším díle se podíváme na 100% na Nexus. Tuto hru jsem asi tak před 5 minutama se podíval, o čem je. A moc to teda nechápu, ale podle mého názoru je to o tom, že jste skupiny, modří, červení, jsou prostě 4 skupiny podle barev. A tam vlastně můžete těžit, můžete dělat cokoliv, máte vlastně svůj hrad. A potom bojujete proti sobě. Podle mě je to hodně dobré a mně se to celkem jako líbilo, když jsem to hrál prvních 5 minut. Ale dneska opravdu tady máme Hunger Games, nic jiného. Takže asi si dáme jednu nebo dvě hry. Jednu, dvě hry. Radost z Ostravy, a kdo to se spíše? Lukaso 8 do. Radost z Ostravy, a nechápu vás, hoši. Já prostě tu minecraftiáckou terminologii opravdu nechápu. Pardon, opravdu se omlouvám, ale opravdu ne. Tohle určitě něco vystřihnu, protože jednou budeme tady čekat 225 sekund, to jako vás tady nemůžu nechat čekat. Takže uvidíme, kdy to teda začne. Vidíte, že si tady už lidi různě dávají Skypey a dávají si, že proti sobě nepůjdou, což podle mě je celkem jako nepodvod, to určitě ne, ale prostě takové nespravedlivé podle mého názoru. Ale když je to baví a chcou to dělat, tak proč pak ne, že jo? Můžeme si tady vybrat ninja, je prý nejlepší, tak si bereme ninju. Teď jsme si vybrali nějaký ten speciální něco, nevím co to je, ale je to prostě ninja a podle Menstra je tohle nejlepší, takže jak vidíte, můžeme hráči s tímto kitem, jo, jsou to kity, jsou rychle v dne a krásně vidí v noci. Aha, že jsou rychlí ve dne a krásně vidí v noci, což se určitě hodí a je to velice interesting. Tak. Jak říkám, máme ještě spoustu času před námi, lidé se stále připojují a uvidíme, kdy to teda začne. Jak jsem to hrál s Menstrem LP, tak mi to moc nešlo teda, protože jsem to hrál poprvé, ale dneska podle mě bych mohl celkem to zdválet. Takže uvidíme, jak mi to půjde. Hlavně rychle utéct, rozprchnout se a natěžit rychle dřevo, kraftit, těžit a zabíjet ostatní. To je asi celý tohle. A najít jídlo, samozřejmě. Tak, máme cca 10 sekund do začátku hry, za chvilku to začne a těšte se, protože bude to velká legrace. 5, 4, 3, 2, 1, hrajem. Tak, rychle pryč, běžíme, nezastavujeme se, máme zpoždění. Ne, opravdu rychle musíme utíkat, ať prostě s nikým tady si moc nelaškujeme. Teď byl nějaký hrom, slyšeli jste to sami. Tak, musíme rychle na dřevo, takže rychle od všech pryč a jít si natěžit dřívko. To je asi jako hlavní věc, kterou bychom měli udělat jako první. Což už, jak vidíte, už jako děláme, že ano. Potom bychom měli rychle a střelbitě najít nějaké papání. A potom vlastně cobblestoneové věci a tak dále. Máme ještě 80 sekund na to, abychom si to udělali, protože teď se vlastně ještě nemůžeme zabíjet, ale za chvilku to začne, takže rychle se zabezpečit. Tak, těch 7 dřev, no, může to být vždycky lepší, že ano, ale mě to zatím teda stačí. Tak, dělám si crafting, mečík rychle, nic víc, no potom určitě ještě tak, mečík.
Tak tak, no lopatku jsem zrovna nechtěl, ale to nevadí. Tak tak, hop, mečík máme, máme krumpáč, mečík, kompasy strčí za klobouk. Co dále, to je asi vsi, ono ještě možná sekírku, no, bude to asi ztráta času, ale nevadí. Tak, rychle, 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 40 sekund, no, to je tak na to, aby jsme si ještě tady potěžili ten strom a šli rychle najít nějaké papání, protože jinak nevím, jak to jako uděláme. Nechci umřít jako první, opravdu nechci. Jak to bylo s Manstrem, to byla hrůza, tyho jsem umřel hned. Což bylo celkem dost drapné, ale tak to se stává, že jo. A tady je luk a tady by mohly být nějaké papání, co? Nějaké kravišky nebo něco. Hlavně no 15 sekund, wow. Máme ale, máme rychlost, to je celkem fajn. Tak, prosím vás, kravičku by to chtělo, už máme i hlad a to jako není moc dobré. Tak, už se může zabíjet, takže to bude legendo grando, dámy a páni. A žádné papání v dohledu. Což je velice, tak kytky tady můžu, tak kořínky kytek žrát. Nevím, mně se zdá, že v té Hunger Games opravdu tady ty, já nevím, jestli tady jsou vůbec zvířata, jo, jsou tady na 100%, protože jsem to hrál. A normálně tam byly prsta, takže to by mělo fungovat, kurně. A nevím, proč to furt dělají blesky, a furt to píše u vás blok, blood by, nevím, co to je. Tak, už ani běhat nemůžeme. Což je špatné, že? Wow, já potřebuju nějaké, no to je hřib, no ale. Tak budeme, o, uděláme si polívku. Jak za starých dobrých času. Tak, uděláme si polévečku, přesně tak. Sice nemám moc dřívka, o, první hřiby, ne, už mám dva hřibky. Tak, protože opravdu jiné jídlo tady opravdu nevidím v okolí 20 bloků, takže bohužel budu muset papat hřibky. Taky je nemám rád, ale co s tím nadělat. Tak, myslím, že tady na zemi ještě pár bude, co? Ještě tady 9, super, to stačí. A rychle si musím načít červenou mochomůrku. No, super, super, super. No, jde to zatím dobře, sice. No, i když. Máme jich 9, super, přesně 9. Tak, uděláme si misky. Počkej, kolik to dá misek? 4 misky, takže no, budeme mít pár misek navíc, ale to se stává. A teď doufám, že to dobře složím. Tak, super, takže jídla máme dostatek. Další věc, co bychom měli udělat, je kobustonové věci, přesně tak, wow, teď jsem se úplně zase to, pardon. Tak jdeme na kobustonové věci, tady máme ten krumpáček, takže by to mohlo být dobré. Vidíte, že oni už se rychle zabije, už nás je tady jenom 12. Ale jako já se moc nehranu do toho proti ním jít, tak já radši zůstanu poslední s někým a potom si ho pěkně vychutnám. Tak, kobustouníky, pojďte ke mně. No to uhlí si taky vezmeme, to si píšte. Hlavně se dívat hodně za sebe, jestli na nás náhodou nikdo neběží ze zadu, protože já to teda ze zadu opravdu nemám rád, nemám to rád ze zadu. Takže bacha na to. Tak, kolik máme? 13? Tak počítám přibližně, 13, co? 18, dobrý, to stačí. Tak, no i když budeme potřebovat asi ještě nějaké ty... Budeme ještě potřebovat nějaké polívečky, takže si tam ještě budeme natěžit to. A dobré, takže jdeme udělat mečíky 2. Nejsme žádné masla. Potom, určitě krump, jeden aspoň, a sekírku nebude potřeba podle mě. Doufám, že teda hraju aspoň trošku obstojně, protože já tohle jako nehrávám skoro vůbec, tuhle hru. Kompany blablabla, co to? No, něco to asi dělá, ale já opravdu nevím co. Tak, dej mi co nejvíc. Potřebuju toho opravdu hodně. A ty blesky, to je fakt nepříjemné, jak to. To je asi, když někdo někoho zabije, jo? Asi jo. Tak, ještě pár. Tak, dej sem. Tak, super. Tak, myslím, že to by to mohlo... No, nemám moc těch hnědých. Nevadí. Tak, zkusíme někoho už najít, protože už by to bylo celkem vhodné, že jo? Ještě bychom tady možná mohli trošku toho uhlí, jen tak, jako, aby se neřeklo, že jo? Prostě jako,
a nejsme žádné másla. Tak, super, a už jdem fakt nikoho najít. Tímhle směrem by měl být spawn. A možná, že tam ještě nějaký hajdaláci budou, takže... Big kameny a kameny krump. Takže vidíte, že tady už opravdu někdo má i kameny krump, což já taky. Ale že bych se tím nějak chlubil, to asi ne, protože myslím, že mi to moc teda nejde. Ale no, zase taká hru za to není, ale vždycky to může být lepší, že ano. A chtělo by to nějaké brnko nebo něco, tyjo. Ale asi těžko najdeme železo. No, určitě bychom ho našli, ale spíš by to chtělo kravičky a udělat si aspoň kožené brnka. Protože tady určitě už má plno lidí nějaké brnko, jenom já tady musím běhat nahý v tomhle skinu. Bohužel. Teď úplně neumím skakat. A máš kameny. Dal mu asi jenom dřevěný, podle mého názoru. Vidíte, že tady to je celkem dost epické. Kudy? A žádné zvířata tu nejsou, to je fakt divné. Tak, musíme někoho najít, to je jasné. Hnědé hříbky byste neměli. Vidíte, že oni taky chodí na houby, takže asi tady zvířata nejsou. Aha, my už jsme v té oblasti, kam se nesmí chodit, že jo. You are bla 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 bla. Asi jo, podle mě, takže... A takže tady asi nemůžeme být. Takže se jdeme se vrátit, nejsme žádné másla přece, ne. Tak, zase máme hladík. Kolik toho ještě máme? Ještě toho máme dost, to je dobrý, to je dobré, ještě máme nějaké ty, no a ještě si budeme muset udělat 3 hříbkové polívečky, takže pohoda. Tak a jdeme už někoho zabít, protože o tom je přece Hunger Games, no ní. Nebo Hunger Games je jako o tom, že jako není moc jídla asi, ne? A prostě Hunger Games, no já nevím, já neznám podstatu této hry. Tak, jdeme je najít, tyjo. Hraje za 9 hráčů, 2 jsou podle mě spolu asi, protože tady celkem dost písajů a vidíte, že tady někdo byl v té roklině. A někdo tam je, jdeme na něho. Ať nás ne, on nás asi uvidí, co? Motherfucker. Tak, super. Tohle je celkem dost dobré. Želízko dej mi. Tak. Fuck. My jsme se zabili navzájem. Neeeš, taková škoda. Jak já už jsem byl happy z toho, že mám všechno. Nevadí. Myslím, že to bylo celkem do fajn hra. Počkej, on přežil ten hajdalák. Tohle všechno jsme měli u sebe. Sakra. Kdyby to vyšlo, tak bychom asi celkem dost i možná i vyhráli. Nevadí. Já si myslím, že to vůbec nevadí. Vrátíme se do lobby. No ne. Zase mám zaplý kapslok. Vrátíme se do lobby. A dneska už se zase opět rozloučíme, dámy a páni. Přesně tak. Myslím, že dneska to byl celkem dobrý dílek, zahrali jsme si Hunger Games. A pokud se vám tohleto video líbilo, tak určitě, ale určitě nezapomeňte dát like. Pokud u mě nemáte potvrzený odběr a rádi byste ho měli potvrzený, tak určitě neváhejte a klikněte na odběr. Pokud chcete další video z tady toho krásného, nenahraditelného, nejlepšího serveru, tak určitě neváhejte a napište do komentářů, že chcete. A nebo mi můžete napsat něco jiného, co byste mi chtěli napsat. Dále, lajkujte, odebírejte a takhle, to už jsem přece všechno říkal, ale hlavně se mějte pěkně a uvidíme se u dalšího videa z Dů. A moc nechlastejte.